Ahoj, Troji, jak se máš? Vezeš tohle zboží do města aut? Troji, dávej pozor! Jsi v pořádku, Troji? Můžeš se pohnout? Tady to zboží ale musí být dneska doručeno. Definitivně budeš potřebovat něčí pomoc. Ale neboj se, Troji. Seženeme transformáka Karla, aby tě pro jeden den nahradil. Ten už tu tvoji práci zvládne dokončit. Jen tu chvíli počkej a já seženu Karla. Hej Karle, nákladní vlak potřebuje pomoc s převozem zboží. Odvezeš to? Skvělé, tak se vydáme na cestu. Miluju tohle místo. Tak do kterého vozidla se promíníš, Karle? Motorový vlak, jasně, nade vší pochybnost. Tak, a proměna začíná, Karle. Perfektní. Podívej se na ty kola. Wow, vypadáš tak jinak. Skvělá, vypadáš skoro úplně stejně jako Troj. Tak a teď pojďme najít Troje. Tak a vydejme se na cestu. Podívej, Karle, nákladní vlak Troj na nás čeká. Karle, nejdříve přimístíme vagóny na koleje. Skvělá práce, Karle. Klid, Troji. Karl už to zařídí, aby veškerý náklad dneska dorazil včas. A už jsme v první stanici. Podívej, Karle, tady je Tom. Potřebuje náklad z jednoho z předních vagónů. Jsou tam všechny součástky potřebné k opravě aut ve městě. Jde ti to skvěle, Karle. Pojďme doručit další náklad.
Tady na nás už čeká hasičské auto Frank. Ahoj, Franku. Tady je tvůj vagón. A teď už do poslední stanice, Karle. Podívej, tady je Met. Tak tady to máš, Mete. Tady je tvůj náklad. Tak, a práce je hotova. Díky moc, Karle, zachránil si to dneska. Je na čase jet domů. Měj se, Karle, a brzy na viděnou. Ahoj, Troji, není dneska nádherné počasí? A do další stanice je docela dlouhá cesta, Troji. Wow, vidíš, co se to děje, Troji? Troji, pořádně brzdí přímo před tebou. Hrozí ti nebezpečí. Brzdí pořádně, Troji. Brzdí, co ti síly stačí. Pane jo, Troji, to bylo těsné. Co se stalo, Troji? Dělá ti něco starosti? Aha, potřebuješ si ještě dnes dostat do další stanice, abys předal nějaký náklad Tomovi. Neboj se, zavoláme policejní auto Meta a požární auto Franka. Ti už ti z té šlamastiky pomůžou. Ahoj Mete, ahoj Franku. Vlak Troj potřebuje vaši pomoc. Musíme hned vyrazit. Pojďte za mnou. Tady. Už vidíte Troje? Hej, Troji. Matt a Frank jsou tady, aby ti pomohli. Tak co uděláme s tím balvanem? Troj se potřebuje dostat do další stanice. Ten balvan je pro tebe moc těžký, Mete. Ale Franku, pro tebe taky. Co máš za lubem, Mete? A jo, jasně. Kousek odtud je přece staveniště. Tam určitě seženeme nějakou pomoc. Takže bychom měli ten balvan dotlačit až ke staveništi. Napadá vás, jak to uděláme, kamarádi? Co pak, Mete? Co se chystáš udělat s tou dekou?
Skvělý nápad, Mete. Když spojíme tu deku spolu s kovovými lany, budeme schopni ten balvan odtáhnout. Paráda! A už jsme tady, na staveništi. Hej, tamhle je jeřáb Charlie, pojďme na něj zavolat. Ahoj Charlie, tady. Matt, Frank i Troy potřebují tvoji pomoc. Tenhle balvan blokuje Trojovi cestu. Mohl bys nám pomoci? Wow, Charlie, ty máš teda sílu. Skvělá práce. Cesta je teď volná, kamarádi. Děkujeme ti za pomoc, Charlie. A ty už by se radši měl vydat na cestu, Troji. Měj se. A perfektní práce, Mete i Franku. To samozřejmě platí i pro tebe, Charlie. Bez tebe bychom to nezvládli. Měj se, Mete, měj se, Franku. Brzy se uvidíme.